Tak první třetina byla, nebyla podle našich představ. Přišel tam lehký Féno o přestávce a myslím, že dvě třetiny potom jsme už zahráli dobře. Tak to bylo super, že jsme do konce té třetiny jakoby srovnali, protože jsme už fakt hráli šíleně to první. A tím, že jsme se dostali na dostřel jednoho gólu, tak v kabině jsme si něco řekli o přestávce trošku důrazněji a pak se to zvedlo a hned první dva střídání jsme dali góly a to nám taky pomohlo, pak už jsme to udrželi. Tak ta moje akce, no já nevím, já jsem šel a já jsem došel až do branky. Já už jsem tam byl celkem dlouho a nevím, ten back po mně nešel, tak jsem šel kolem něho. No, no tak my jsme si řekli, že prostě se nikde nezatáhneme dozadu a že budeme napadat, budeme se snažit zhrát u nich, což se nám vcelku dařilo a když už budou mít ten puk, tak si na ně počkáme v tom středním pásmu a do ničeho vážnějšího jsme už té třetí nepustili a myslím, že tam žádnou šanci neměli.